zasněžené pláně na svazích nad Velkou Lhotou v chráněné krajinné oblasti Bílé Karpaty. V dálce svítí Velká Javořina a dole ve vsi poštěkávají psi. Vyzvednu svý kluky, pak jdeme na víkend do Brna. Těším se moc a oni taky. Jo, půjdem. Já bych nepostavil, papa. No. Já teda jo. Tak jdem dál. Šimicho. Jestli přečíš, jak se jmenuje. Jak se jmenuje. A bacha, on se hýbe tento. Tak ptáci teď jídle. Ty jsou jak ptáci.